Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 882 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Luhačovice. Pravidelný příjezd v 19 hodin 23 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 25 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 882 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Luhačovice. Pravidelný příjezd v 19 hodin 20. který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 40 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 882 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Luhačovice. Pravidelný příjezd v 19 hodin 23 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 45 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 882 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Luhačovice. Pravidelný příjezd 19 hodin 23 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 60 minut opožděn. Upozorňujeme že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 882 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Luhačovice. Pravidelný příjezd 19 hodin 23 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 60 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Slovácký Express linky R18